Dobrý den, tu je Hanka Procházková. To je Ivana Veselá. A rádi bychom vás přivítali v nově otevřené univerzitní kariérní poradně. Už víte, co budete dělat po ukončení svého studia? Pokud půjdete pracovat, připravte se na to, že zaměstnavatelé vám můžou položit otázky typu, proč chcete pracovat v naší firmě, anebo co nám můžete nabídnout. A nebo otázky, jaké jsou vaše silné a slabé stránky, jak se zorientovat na trhu práce. S tím vším vám poradíme každé úterý od 14 do 18 hodin v kariérní poradně. A hlavně je to všechno zadarmo.